tento klubu drahý, ale žádnou whisky. Minule jsem ve vašem saku našla podvazek, ale můj rozhodně nebyl. A skončete s těmi svými doutníky. Přejete si úklid, milorde? Důkladný. Sloučíme všechny vaše půjčky do jedné, se kterou najdete společnou řeč. A navíc vám vrátíme 2 měsíční splátky. Přijďte to vyřešit do Komerčky.